Auto jede. Ježiši, ten. Tamhle jede. Tamhle jede. Ty co děláš? Proč furt? Takže tak vám teda natočit tak přijdem, jo? Snad to nastartuje znova. No. Doufej, modli se. Ne. Dobrý, vylez. Má se to dělat se zapnutým autem? Tyvo, jak chceš jinak tu baterku nabít? Je tak, já jsem si všem přišel stavit, mám tady kapelky. To je to dobré. A natoč film něco z okýnka. Z toho zadního okýnka přece. Jo. Zadního? Tím to přeji začátku. Oni jsme na kokainu. Přísahal bych, že před chvílí tady ještě byl. Je. Jakoby se po něm slehla zem. To určitě byly ty přízraci. No a ty ještě tam máš větu. Fakt? Jo. Třeba 10 minut záběru prostě. To je no, fakt to... kokot. Ano. Na srad. No dívej. Tady na tom rohu, jak je to stup. Do píči, tady stopka. Není, to nikdo ne, jako ty vole, tam, myslíš si, že zlichá no, někdo zlema, někdy zlema. Vyjel? Hej Filipe, proč dáš další záběr, my nepotřebujeme. Jeď už do prdele, tady nikdo nikdy nezastavil. Jseš první člověk, co zastavil na téhle skurvený stopce. Já to zastavil. No. Tak si se čus. Tak, výborně. Tady, vysadíme Kubu a Kuba. Ten gimbal do prdele. Ten, to se nedá ovládat. No proto máš na to tu aplikaci třeba. Kurva. Prostě furt pípá do prdele. Protože to není zatlačený do toho. Ne, čum. A vrní to furt, mě to no. Vrnilo furt u čuráka. Čum. Jsi v kapse. Hej Filipe, kam, proč děláš další záběry? To už nepotřebuji. No, mě nasral. Piu, piu. Pane Abdule, našli jsme Ludviga. Bohužel byl už mrtvý, nedalo se nic dělat. Uhni! Jsi v záběru! Dobrý den, slečno. Nechtěla bys se trochu přivydělat? No, poslouchám. Ten mikrofon nezáběru, počkej. Ten mikrofon je tady před mojí pusou, ty debile. Kamera mě byla tady. Akce. Musíme za... Akce. Ty si nepamatuješ ty věci, nebo to je prostě jenom... Ne, já se... Musíme zahájit pátrání. Abdule, neměl byste čerovno. Vypadni, nebuď tam, já se budu dívat jenom jako, že tam jsi. Na Filipa se koukej radši. Ne, uhni, vypadni, já se na tebe nechci vůbec dívat, já se budu dívat tam, vole. Musíme zahájit pátrání. Abdule, neměl byste čerou náhodou k dispozici dva krumpáče, jednu lopatu, vývar z krtka, jedno kolečko a dvě vychlazená piva a sádrové, ne, do píče, vole, tam je sádrové trpaslík. Rolujem, akce. Vypadni. Už točíš? Akce. Děkuji. Musíme zahájit pátrání. Abdule, neměl byste čerou náhodou k dispozici... Ne, co jste zase poslali? Ne! Musíme zahájit pátrání. Proč je baterie saver? Ty vole... Jedna... Akce. Ne akce, vole, protože Filip tamhle já striptease. Nedělej zvuk.
zvuky u toho, ale. Musíme zahájit pátrání. Pane Abdule, měl byste čirou náhodou. Filipe, vypadni! Musíme zahájit pátrání. Abdule, neměl byste čirou. Jo. Ty jsi rozvostřil tu kru. Rozmáce. Jsi to úplně volíznul. Jo. Hey, you. Finally awake. Ty jsi kus kreténa. Doufám, že se ti ta ručka nabodne do prdele. To je fakt srotl, ty vole. To je debil. To byste navigovali třeba. Projekt, že umíte parkovat. Dobře, pane chlupe, chtěl bys nám tu něco říct? To je ten epičus. Ne, prdele, ne! Kurva! Tady jsou nějaké stopy a krev. Chutná to jako Bčko, krev potom Čingis Chána. Přesně, tu má pan Ludvík. A ty stopy, ale jsou moc malé na to, aby byly lidské. To je recht. Ty vole, do prdele. Death makes you die. Smrt tě udělá mrtvým. Že možná se mi jde pepelko. Ne, jde. Jo, jede přesně. A co? Ty vole, vy máte vystoupit z toho auta, vy kreténi. Já to už natáčím kvůli tomu, aby... Jsi debil? Ten hydrant sejme. Můžeš přeparkovat to auto, máš fakt talent na parkování a tady... Já se jenom zastavám! A tohle jsou absolutně nepotřebný záběry, Filipe. Ne, to budeme mít 10 minut, jenom já to fakt nechci vystříhávat. Fakt. Tady jedeš doleva. Dajem. Už tak odboč ještě dneska. Jo, jako jo, hezky nájezd, jak F1 F1 driver. Pane Abdule! Vy posílete mikrofon. Jo, to je pravda. Unech já zakupu. To je retardace, tohleto. Teď! Ne, ty vole! Kámo, ty... Teď! Ty vole, on je furt vidět, ten zmrt. Adaptér rozvindán. Tak to nejde skrz to. Pič, kurva. Dobrý. Mám pánové. Máme dotočeno. Ano. Reakce? Super, výborné. Hodnotím tento film 9 z 10 Filipy Háky. Very good weather today, zkuse čušen. tak určitě. Naschledanou. To je skvělý setup.